někdo mě musel udat. Protože aniž bych udělal cokoliv zlého, byl jsem zatčen. Zůstanete tady. Jste přece zatčen. No, vypadá to tak. Řekl jsem a chtěl jsem si sednout, jenže nikde v pokoji nebylo kam. Co to bylo za lidi? Poslouchejte ho. Panika, jsme trestáni jenom proto, že jste nás udal. Jinak by se nám vůbec nic nestalo. Vy si myslíte, že to je spravedlivé? Já jsem tady od toho, abych práskal. Tak práskám. Prosím vás, pane. To jen tak mimochodem. Tak, začneme. Dozorce sedí velice pohodlně, nohu přes nohu. To hrubián pohledání. No, teď už to začne. Dozorce volá, teda on přímo křičí. Mám-li vám to znázornit, musím teď bohužel trošku křičet. Josefko! Co křičíte, že všechny vzbudíme? To právě tak, jako křičíme. Takže, ještě jsme se nebavili o tom, jaký druh osvobození si přejete. Jsou tři možnosti. Zdánlivé zproštění viny, skutečné zproštění viny a natahování. Za plouza. Za koho? Za bloka. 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 Pravda, že se mi tvůj strach hnusí a že v něm spatřuji nedostatek potřebné důvěry. Ale já vám důvěřuji. Styď se, Bloku. Já se stydím, já se veď... Styď se! Jsem pod vaší ochranou, jistě žiju a stydím se, hluboce. Proč se tak ponižujete? Proč mě urážíte? Vy nejste o nic lepší než já. Jste také obžalován, také máte proces. Já se hluboce stydím. Nevidíte? Že advokát vás schválně pokořuje, aby se přede mnou chvástal svou mocí. Takhle se mnou nesmíte mluvit, to není dovoleno. A zvláště ne před panem advokátem, u kterého jsme trpěni oba pouze z milosrdenství. Já se hluboce stydím, hluboce se stydím. Tak si les po všechno! Daj si to chce! Jak to máš! No! Jak to chceš, takhle to chceš! Dokazatelný stojí duchovný, připraven vystoupit nahoru. Má snad teď výkázání prázdné kostele. Nevím, jak to skončí. Vy to víte? Ne. Ale obávám se, že to skončí špatně. Tvůj proces možná ani nebude postoupen vyššímu soudu. Jeden z pánů mu přiloží ruce k hrdlu, zatímco druhý mu vrazí do srdce nůž.